Pro protažení neboli elasticitu kolem okolí kyčelního kloubu se používá nejběžnější pozice z jógy, takzvaná asána, poloviční kráva. Poloviční kráva nám protahuje okolí kyčelního kloubu v oblasti zevních rotátorů a hlubokých svalů jížďových. Při zdvihu pánve dochází k souhybu v oblasti bederní páteře. Právě proto vždy při této asáně necháváme pánev na zemi a dolní končetinu dáváme co nejblíž k té druhé, jen za předpokladu spouštění pánve směrem dolů k zemi. Díky tomu dochází k nejefektivnějšímu protažení zevních rotátorů kyčelního kloubu, které nám slouží k centraci dolní končetiny.